To teď, ty vole, já mám lagy. Co, Mišary? Tak to... Mám lagy na serveru od kamošej. To rozgrifujeme. Počkej, teďka točíš? No, točím. Čau. Čau lidi. Čau, tady vás vítá, takže tady vás... Jenom tohle jakože vítěz to labuje. Oh, Jen dragoni umírají. jak to? Prostě to srdečka. Aha. A já jsem to nikde. Počkej, já jsem to uvolnil za Netflix. Halo, jsem zabil. Oh, lak. Ale úplně velký. Tady zase jeden zdechl. A nalez draka a já nic nevidím. Zaď se, že když se odpojí, tak se už nepřipojím. Zaď se o stovku. No já se o nic nebudu vsázet, ale to je rozgrifované jak něco. Fakt? Jo. Ale jo, jeden Jo, mám velký lagy. server utáhne. Jo, tak jako utáhne ještě větší lagy. Naspawnuj jich tam úplně hodně. Mega. Aspoň dalších 10 dráčků. Lagy co? Co? Teďka už jsou lagy strašné. Jo. Ten Minecraftu, to jsme nelebili vůbec mob, enter, po 10 spawnuju, jo. Pokud nikdo nechce vědět, tak se to spawnuje, jo. Pokud máte nějaký svůj vlastní server, tak se to spawnuje. Ty lomeno spawn mob, mezera ender dragon, mezera a počet. Zde si myslím, že v Essentials nastavení, že se tam můžete nastavit. To jsou strašně lágy, já nic nevidím, já jsem prostě jenom v chatu. Jsi jenom v chatu? Jo, já mám strašně Já, lágy. já už tady lítám, jsem majitel a mám trochu velké jako lagy mám nějaké. Jako není pravý majitel, jo, to vám můžu říct, že on není pravý majitel, já jsem ho dal. Taky XP. To technology, ale doufám, že změní jakože mapu. Jestli změní mapu, tak to rozgrifuju. A mu to rozgrifuj tomu majitelu. Lomeno save, pomlčka all. Všechno saveneme, příkazem lomeno save all, aby náhodou pokud chtěl udělat nějaký backup, tak aby se mu začala ta mapa. Hej, já tady sbírám XP. Jestli hráči byste to chtěli vidět, tak je to teďka naživo. My to nedáváme jen tak na YouTube, že jo. Takže se to někdy musí zpracovat všechno. Že jo, Mišary? Naživo jo, ale vidím tam Pixera, trošičku Debrojně. Máš fraps? Jo, mám fraps. Jo, už ti můžu ukázat, jo, tak koukej, jaké mám já lagy. Ty také lagy, hej, ani já také nemám vůbec. A já ti potom dám, já ti potom, Mišary, já ti potom dám odkaz na to video a můžeš se kouknout, jaké tam nemám ani žádné lagy. Točím? Koukej, ty se máš, ty vole, že nemáš lagy. Taky, to potom jsem... Multiplayer a možná i poslední z tohohle serveru, protože mě naštval před chvilkou majitel, jmenuje se Darten.cz a naštval mě dáme vám... jsem byl tady plačen, psal jsem pro něho Vermstra tak, no a on mi dal Diop a jakože mě banoval, tak jsem se přihlásil za jiného hráče a Jo a hráči, dáme vám do popisku videa ten jeho channel a potom možná tam, on si tam podívá a nahraje tu reakci, já nevím, co bude dělat. To teda určitě nevím co. nebo nedávej tam ty jeho channel, to bude jako reklama. Jo, reklama na server. No tak já nevím, už bychom měli končit, Já no. vidím jenom ty Ender Dragony, jak jsou zalagovaní a to... Tesla Ender Dragonu, losap. Počkat, tak to musíš vidět. Natoč to na video.
Teď já to točím a já už budu muset za 5 minut budu, nebo 2 minuty končit. Tyjo, už ty tančečka vybouchly. No jako myslím s natáčením, víš? Už Ty. vybuchly? Co? Už vybouchly všechny. Některé tu zůstaly, ale všechny vybouchly úplně. Tak a teďka bude největší lag všech lagů a to je lomeno stop. Server, Se? the server is OK. stopping. No takže, Já, takže takže lidi, tohle bylo všechno z tohohle dílu. jo, Doufám, že se vám video líbilo, dejte like, po případě sub a doufám, že dá do popisku i můj channel, je to Michelman a vylajkujte mě a odběrujte mě až za ušima, jo, takže tohle bylo asi všechno z této krátké ukázky Griffingu, no a pokud ještě někdy ten server poběží, tak se zase ozveme, jo, takže jo, no, takže mi dejte taky odběr, like, taky, jo, subscribe, to je jako odběr, ale jinak všechno v pohodě, ahoj, to byl Spepsial. to můžete se těšit z nějakého serveru, že uděláme buď recenzi, anebo survival LP. Jo, takže ahoj, ahoj.